Zdravíčko, vítejte zpátky u mého let's play na Tony Hawk's Pro Skater 4. Takže v minulém díle jsme v Alcatrazu potrestali Rangera Boba, oslnili rodného Mullena, pomohli strážnému a vězňovi a za odměnu jsme se dostali do New Yorku, do skateparku Kona, kde jsme se trochu potrápili s Hadí dráhou a Misty Flipem, ale vyhráli jsme jednu soutěž. Nebo možná nevyhráli, no to je jenom třetí místo, jo. Aspoň něco. No a tady náš milovaný Pobuda. Můžeš přestat řvát? Kouzelný Pobuda dokonce. Vypadá chuj jinak než v předchozích dílech. Ukaž. Oblečení a furt stejné. Tak co chceš teda? Hey! Me and my buddies wanna see you do some of your jumpy jumps and some spinny wizards and some of those flippity doos. Flippity doos. Oh, let me see some magic. Magic. And go show off from my buddies. Kde máš svoje kámoše? Se zdá, jsi sám. Máš možná vidiny? Asi jo. Tvoje bílé myšky tady někde? Takže jde si... Zabavit tuláky musíme, ukáž. Počkáte vše, to musím dát v jedním... Ty chceš, abych to dal v jednom kombu? Svině jedna? Takže znovu. Jak vás mám sakra zabavit, takže jedním kombem, tak jo. To nebude jednoduché, ale možná. Bych chtěl nějaký grind, ale zase bude. Jaj. Shit. Možná by si měl vždycky před nahráváním trošku dát pauzu. Nebo blbost. Naopak. Zopakovat si to. Tak jo, uděláme grind. To je trošku... Jsou... spolehlivější. Shit. Proč to nemůže? No, tak... Ale četl jsem něco o téhle hře a... Prdele. Je to prej pěkně těžký a to... Teprve ty mapy, které jsou těžké, přijdou. Ježíš, proč? Já tak nesnáším kompa. Možná... Dobře kombom, ale proč to musí být? Proč? Teď! To mohlo fungovat. Ještě. Op. No, dobrý, ne? Byl jsem, viděli mě vůbec. Co, já mám do toho víc? Ježišmarja, proč? Tyjo. To je drsný teda. Tyjo. Wow, hoho. Tak můžeme rovnou, já. Já nevím, co mám. No tedy. Svíňo jedna. To jsi měl být můj oblíbený tulák. Nebo co? Ale začínáš mě pěkně štvát. Dobrý. No. Tohle ještě už. Fakt to musím dělat na té rampě. Oh. Tak jo, myslím, že... Možná, ještě to ukážu, to první kombo, ale se to bude dát opakovat milionkrát, tak si asi dáme, tak to přeskočím. Musí sakra stačit, ne? Zajímavý. Tak teď, opatrně. Hlavně tam musí dávat ty reverty, tak jo. Teď. Revert. Dobrý. Ty vole. Tak jo, už to začínáme zrychlovat. Tak jdem. Ty vole. No ty jo, začínám o tom moc přemýšlet a začíná to být pěkně blbý. Ach jo. Dobrý. No tak. Fuh, to stačilo, že jo? Že to sakra stačilo. Tak jo. Jdeme na to, dělej! To bych fakt musel zmapovat celý tady ty vole.
Jde. Ježišmarja. Proč jsou tak nároční vyhajzlové? No tyjo. Ach jo. Ty vole. Wow, co sakra byl. Wow, tak jo, musím dělat složitější triky v tom vzduchu. Uh-oh. Tak kde jsme? Tady to zkusíme nejdřív, revert. Tak jo. OK. Dostal to. Your own crossed eyes. Se zeptal, will you marry me? To jsi mě zaskočil, to si ještě musím promyslet. Se bys ukázat, že máš dostatek peněz, velký barák. Tučný účet. A ukáž. Kdo jsi mohl umýt, oholit, změnit pohlaví. Asi. Uvidíme. Tak jo, takže musím dělat složitější triky. Když jsem v tom vzduchu hlavně, tak jo. Yo! Yo! Zdejší jezdec. Hey, hey! Hajzle? Pěkný knírek. Guess what? The skate letters are on the loose again. Guess what else? I want you to collect them all again. Fakt? You've got 2 minutes. Guess what? Jenom, to jo. Tuším to, tuším. Tak kde je to poslední? No, to je jedno. Tady je jeden krám. Hop. Tak já se musím zorientovat. Tady je další. Skate. Tak kde je? A tam je. Jej, ne, sakra. Sakra, proč děláš nějaký pitomý... Kde to bylo? To je tak úžasný pohyb tady. No, nejdřív do... tak tohle se nepovede, ale můžeme se podívat sem. Tady jsme dělali ten misty flip někde. Oh. Skoro. Tak jo, kde je té? Pro někdo úplně bokem. No tak. To tam je. To by možná šlo i. Trošku opatrně, nejsou tady žádné obrovské, vysoké krámy. Se zdá. Hej, to by šlo. No jestli tohle nepovede, tak... Tak se teda můžu stydět, asi. Prdele, co je? Dělej. No tak. K sakra, kde to bylo? A tam. Víš. No. Hey, nice job. I don't know how those letters keep getting away from us. A co to vůbec je za ty písma? Jaké příšery z cizí dimenze nebo co? Proč to lítá tam? Let? Tak co potřebujeme? Rychlost? Raději ne, asi let. Rychlost flipu? Já vůbec nevím. No ještě teda máme hodně věcí před sebou asi. Asi určitě, protože jsme tak, nejsme ani v polovině. Tak ne. Dneska se musíme sakra někam pohnout. Se dívám na nějaké speedruny, ne konkrétně na tenhle, ale na ten z předchozího dílu. No to je zcela síla. A další pobuda. No ty jsi nějaký Hej, co z něj mlátíš, svině? Nějaký špinavé. Zmácenej možná. Tak co, chceš? I'm a little bit worried about my bird friends getting zapped up on those old power lines. Can you get up there and just chew them away? You should hold a little, hold a lip trick near them. Otherwise, you know, they just keep coming on back. Ty jsi pomoc ptákům, jsi hodnej. Na ptáky jsme krátky. Počkat, takže já mám jít hodně blízko asi. Nebo co jako? Ukaž, prý jak jsi dělá. Vlastně, au. Takhle. Jej, vůbec neumím. Jsem sakra měl udělat ten pitomej lip trick. Nebo vylepšit si ho.
A ukáž. Mám vás seškrábnout z toho drátu? Asi ne, co? Tak to asi nefunguje. Tak za... Co? Já to nechápu úplně. Jak dlouho to mám dělat, nebo... Bych měl asi si zlepšit ty statistiky. A jo, tak jo, to je hrozný. Chceme to znovu. Je horší to držet. Prdele, svinio, jedno? Jsem asi daleko od něho. Taky, to je všecko tak náročný, všecko. A jdi ptáci už. To mi holuby. Tohle bych měl možná dělat až potom. To si vylepším ty statistiky. Hej, dobrý. To ty vole. Sakr. To nic nedělá. Ne, to s těma statistikama to nejde. Nebo ty vole, co děláš? Opatrněji. Co fakt holuby. Tak jo. Tak se dívej. Vidíš to? Dobrý, ne? Dobrá práce. Ještě bych mohl vidět, kde jsou sakra všichni. A my jeden. Takhle. Ty vole. Co je? Všimli jste si toho? Jak dlouho tu mám držet? Ach jo. Tohle nejde úplně. A ono to ani není o tom držení, nebo to je o tom najít to místo, kde jsou vůbec. Teď. Prdel. No, není dobrý. Teď. Jdeme na věc. Hej. Hotovo. Tam je další někde, ne? Není. Ach jo. Kolik vás je? Kde jste všichni? Ještě mám minutu, to nestihnu. Ne. To asi nebude všechno na téhle rampě. Teď. Jo. Svině. Skoro. Já vždycky nemůžu nějak najít tu balanční věc. Co vždycky, to vždycky hledám někde jinde, než to objeví. Ach jo. Prdele, ne. Mám to vůbec zkoušet, ty. To jsou takový blbosti. Ne. Dobrou. Ale už to začal. Ty vole, kde je? Nerozumím. Kde jste? Tak nic, to nemá smysl. Takže, potřebujeme se nějak z boku podívat, kde jsou. Bych chtěl nějaké rozhlížení. Tady možná je, ale nevím. Ne, není. Tak jo, kolik vás tam je? Nic, nic. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Kde je ten sedmý? Sakr. A oni tam asi budou všichni. Ježiš. Tak jo, budeme to dělat systematicky od jedné strany na druhou. Takový blbosti. Jdeme na to. Ou. Vydrž. To bude. Ne. Nedlej ty obloučky, sakra, kdo ti to říká. Jdeme. Třeba se dostat na další mapu, to je ta jedna z těch nejhorších, který. Se dívá na nějaké... Ne, to tady máš špatně. Na nějaké diskuze z doby, co to vyšlo, tahle hra. A tam budou pěkně hrůzné věci. A i v San Francisco, prý. Nebo co? Bude zase něco s manuálem. Oh, ne. Počkej, tak kde jste? Tady jeden. Musím dělat dojem aj na ztracené holuby. Dobrý. Tady, ne? Tady jsem viděl jednoho. A sakra, tam to nepůjde. Musím dělat nějak... Jak se mám dostat? Takhle? Blbě. Teď. Ježíš, dej jsou všichni zas. Není, sakra, tam není vůbec nic. Pět? Já už mám pět. Mě je další, co tam lítá, sakra.
To stihnu. Ne dnes, ne teď, hned. Ale zkusíme to. Špatně. Prdele. Tady sbírám bankovky úplně na nic. Tak jo, už mám dva. Tak ukáž. Další měl být tady někdy, možná. Rychle! Tam je, jež sakr. Není dost blízko. Teď. Já už asi vím, kde jsou. A je to... Jo, jasně, už to vidím. Na té rampě se... přesně pod něma je to posraný. Jako, nebo bílý. Jsem si tak nemohl všimnout. Wow, hey, thanks. My birds were asking for it for sure. You're a real friend of the animals, my friend. Dobře, jsem přítel zvířat. Aspoň něco se povedlo. Dobrý. Jsem vás takhle zdal se tam ano, že jo? Jsem něco zmačil omylem asi. Narychlo, tak jo. Teď už to není vidět, ale přesně pod něma bylo vždycky vidět. Jakože nasra... Bílo. Bílo. Steve Caballero tady je. A ty jsi... Tebe jsme... Hey, dude! Tak jo. Steve Caballero jsme vyřešili minule. Alright, dog, I'm impressed. Dog. But I'm gonna flip the switch. This pro score is gonna be way too much for you to handle. A sakra. You got 2 minutes. Prove me wrong. Say it in. Dělám dog. 125, zvládnem. Teď jsem se aj naučil, nebo možná, jo, jo už to by. Ten transfer, transfer. Op. Dobrý, ne? Hotovo. Tak jo. To stihnem. Ty transfery budeme potřebovat na to, aby jsme udělali dojem na všechny okolo. Nebo spin transfer, si mu říkám. Dělej. Jo, já jsem... Jsem fakt nějaký... Mimo? Dobrý, ne, ty vole. Potřebuji lepší spin asi. Abych pořád nepadal boky, špatně. Teď. Jej. No, dej tam nějaký... něco. Teď. Sakra. Bankovky všude, já to vůbec nepoužívám, ani nevím, na co to je pořádně. Ty mám tak malý score? Já mám počkat. Jaký mám score vlastně? Asi žádný, neustále padám, že jo. Teď. Hop. Ještě. Třeba udělat, hlavně to musíme znásobit. Sakra. Prdele. Teď. Prdele, to je na ní dobrý. Ty mě Bucky Lasek asi nebude nadšen. Chceme možná naučit nové triky, sakra. Blbos, znovu. Takže, jinak. Trošku soustředění do toho. Vole. A proč to nejde? Heď, sakra. No, to je trošku lepší. Sakra, tak dělí nějaký. Tak. Dobrý. Op. Takový sakra kombo a nic z toho. To je tak... Teď. No tak. Sakra, to nějak nereaguje na ty moje příkazy. Prdele. Chce nějakou asi rampu spíš. Tohle mi moc nejde tedy. Daj vole. Já mám strach dělat ty složitější triky na té rampě, nevím proč. To je pěkně blbý. Dělej. 57. Tak znovu. Ukaž to. Takhle. Se snažím na ty reverty soustředit. Ale nakonec to má úplně nulový význam. Jdeme někam na nějaký pořádný grind.
Ne. Špatně, špatně. Ty vole, to je hrozný. Tak jo, tady. To nejde, to nefunguje. Ty jo. Kde je nějaký nekonečný grind? Tak, tady tohle by mohlo fungovat. Uej. Teď. Prdele, tak dělej grind. Sakra, proč to nejde dneska vůbec? No už je to, to už bude 3 týdny, nejeli víc, co to, jsem to nehrál. Prdele, to je strašný. Tak nic, se mi teda nepovedlo. V tom Alcatrazu to teda šlo mnohem líp než ve skateparku. A takhle. Funguje líp. Jej. Ještě máme minutu skoro, no ne? No teda drsný to je. Hop. No tohle moc, ten to musím natrénovat, protože mě čekají další zatracené. Ha. Soutěže. Hop, hop. No na nic. Musím to sakra zkombinovat s něčím, tak ukáž. Teď, teď. Předlám to stejný. Já to neumím. Jsem si všiml brzo, sakra. Tak sakra, udlej to pořádně. Proč dělám pořád tohle? Dám nějakou... Co říká... Muscle memory. Dělám furt... Já se snažím jako to dělat co nejlíp, ale... Ve výsledku to je furt stejný. Tak nic. Kašlu na rampy. To mi opravdu nejde. Teď. Revert a další. Ty vole, to je lepší. Tak jo. Takhle to musím dělat. Tak znovu. Ne. Dobře. Hop. Ne. Tak já teda dělám furt ty stejný. Já teda... Bych chtěl nějaký tutoriál opravdu tady. Ne. Aby mě to ukázalo, jak se dělají ty různé druhy grindů. Takhle. Tak. Ty vole, proč? Sakra, jak jsem udělal předtím 150 v tom Alcatrazu, nebo to bylo 100? Sakra. Nebyl boss. Tak ještě tenhle pokus a když to nepůjde, tak to budu muset zrychlit. Soustředit se. Dobrý. A pořád tam ten pitomej heel flip nebo co. Ještě. Jej. Už začíná fungovat. Sakra. To nestihnem asi. Jdeme na to. Do bazénu. No tak. Pořádně. Ne. Ježíš, proč to nejde? Ne. To je blbost. Tak zrychlujem. To jo. Takže a i na té rampě to jde, musím to provazovat. Teď. No. Ty vole, ne. A je dobrý, se započítalo. Tak
to. To by mohlo fungovat. Ne, zpátky. Co je? Dělej! Okej, rychle. Kde to sakra jsem zas? Ježíši Maria, to je blbost. Musím naučit ty zakrát speciály aspoň. To dělám. No. Teď. Tak těž s ní. Ježíš, proč to nejde? Blbost, to bude, to musí jít. Ty vole. A já taky ne. Kolik to bylo 125? Stačilo se, kam jsem 150. Já fakt potřebuju to natrénovat tohleto. Strašný. To je hrozný. Asi bych to měl hrát mezičase, aj, když mimo nahrávání. Takový to máme. Kolik máme úkolů? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže ještě dva. Ale podíváme se na nějaké úplně nové. Tam ty, které mi nejdou, raději nechám na jindy. Dáme se, co má Steve Caballero. Zase, že mi jako snad to sakra není soutěž. You ripped it up in the street course. Sakra. Now it's time to go over the vert rap and see what you can do. Warm it up right now, so get over there, dude. Top 3 guys get medals. Good luck. Já nechci medals. Ach jo. Tak jo. Že trošku chápu možná. Tak ukáž nějaký triky. Oh, wow. Dobrý. Ne. Jsme 7000 celých. No výborně. Jdeme na věc. Ne. No. Jdem. To nebude asi stačit, sakra. 7000. Dělej. Skvělý, proč jdeme sem? Dík. Já tam nechci jít, to tam jde samo. Teď. Ty vole, já potřebuji lepší spin asi, nebo co to sakra je. Teď! Můžeme možná začít znovu tu bytovou soutěž rovnou? Asi jo. Aj zlé! Ne! Ani nejsem mezi prvníma. Chci opakovat celou soutěž. Hlavně nepadat. Tak jo, sakra, v druhém díle mi tyhle ty věci šly mnohem líp. Ty vole, co? Jak to dělám? Ne, znovu. Teď. Tak. Kaž to, sakra. Revert. Diabl, co jsi, kde jsi? Dobrý. Nevím, kolik potřebuju, aby se to... Protože zase tak kolem 100 000, aby se jim to líbilo. Revert. Bych měl dělat nějaké grindy aj. Ne, patrně. Furt dělám tohle, je hrozný. Jsem šílený, nebo co?
Jediné, co umím. Dělej. Ne. Učíval jsi to vůbec sakra. Když jsem mimo tu oblast. Dej tam ten pitomej River. To není dobrý. Stačí to sakra, nestačí vůbec na nic. Tak ukáž, dáme tam nějaký speciál. Teď. Krát teda vůbec nevím jak. Takhle, no dobrý. Čeky kli, teď. Dobře no, ale ještě potom něco. Heď, revert, ne provoz. Jak se sakra dělá revert? Heď, dobrý, no to bylo na nic. Tak, a je další speciál, další. Sakra, to nebyl speciál. Teď, no tak. Hlavně nepadá, aspoň, když už. Dobrý. Úplně na nic. Pozor na ty zatracené spiny, dělej. Ne, takhle. No tak. Teď. Teď. Ne, kam jdeš? Proč tam je tohle? Není fér. No, to je na nic. To nebude... Co to sakr? Kolik mám? Nula? Teď. Já vám ukážu. To už nebude třetí místo. Sakra. No tak. No co to sakra bylo? Teď. Tak dělej. Nebo dám ten bytový speciál. Ne, to nebylo ono. Teď. Sakra, jak zdlat. Tak. Prdele. No tedy. To je výborné teda. Tak. Teď. Dělej ty pit. Jo, takže. To je hrozný. Revert. A můžu dělat ještě lip triky. To je nápad. Ještě bych je musel umět. Skvělý, pálej se tam hlavně. Já budem to dělat. To je jednodušší. Revert. Jej. Skvělý. Zobolí ruky. No to je hrozný. A proč? Ale tak jo. Ještě zkusím znovu, narychlo. Když to nepůjde, tak na to štvu. Mají nejlepší skóre. A to je dobrý, že kolem 50. Tohle je sakra mohlo být. Prdele, proč padeš?
Proč to nejde? Tak těsný. Je zbytečný dělat. Au. To je kravina. Tak jo. Kickflip Amber Flirts. No to je zatím moje nejlepší score. Určitě nebude stačit. No tak. A stejně jsem byl třetí bys. Skvělý. To prdele, proč tam? Aspoň že 40 vždycky. Teď se sakra snaž. Ty dopady jsou tak nejistý vždycky. No tak. No, ještě. Ještě aspoň 10. Ty vole. No tak. Wow. Tohle sakra musí být aspoň třetí místo. To je tak těsný. Proč tohle hraju, ty vole? Well done. Mám dost, jo. Potřebuji dostat aspoň se podívat na tu novou mapu. Ještě jednu věc.
Další už ne soutěž hlavně. Žádný sakra komba. Tak kde je něco? Třeba nějaký stavový bod. To bude ještě soutěž zas. Tony Hawk. Tebe jsem sakra ještě neviděl. Yo, the magic bum from Venice followed me all the way out here. It's just like last time. Try to find him and ollie over him 5 times. Each time you ollie over him, he'll move to a new spot. Keep your eyes peeled. He's a stinky, sneaky guy. Tak jo, tohle nám, to je připomenutí druhého dílu. Jsme museli skočit na kouzelného pobudu, nebo bezdomovce. No a je vždycky poznat podle těch... Když tam má schov... O, tady je. Počkat, mám na něho skočit? On lejtá? Co? Sakra, co chceš? Grind? A grind? 4x. No, takže tam má ty desky, nebo tak, papírové krabice, tak to tady bylo vidět někde. Nemusím asi spěchat moc. A, počkat. Prdele, a ještě musím vidět, ve kterém místě je zrovna. No, ty vole. To si užijem, děda. A, tady je. Sakra. A jenom jdu grindovat. Tak jo, takže bude asi... Proč jdem tudy? To asi bylo mnohem jednodušší, kdybych to už hrál, nebo já jsem samozřejmě něco hrál, ale ne až takhle. Hey! Hello, Prapken, punk. Kde je další? Typoval bych, že to bude tady v kruhu. No, asi nebude v rampě, že ne? Prdele, kde je zas? To tady mapuju. Nikde nic. Bude tady možná zatím? Ne? No sakra. No jsem ho minul? Tady možná. Tady byl. Ne. Ale kde to je? To bude asi to poslední místo. To, co jsem teď viděl? Kde ještě může být? Ne? Tele. Nemůžete mi dát nějakou jednoduchou misi jednou v životě, sakra? No ne, ne. Au. Co je hrozný? Tak blbě dělá tohle. Tak znovu. Dobrý. Tak... Už jenom dva. Bude někde tady, možná. V takových skrytých místech asi. Ne na rampách. Tady. Tady. No, že to by tady nějaké vodítko. Ne, ne, ne. Tady možná u toho misty flip. A tady je jeden. Oh, tak to jo. Teď už vím ten poslední, ten je u toho, hned u toho Tony Hawka. To bude, že jo. Ty mám tam, jo je tady. Hajzle, strašný. Dobrý. 250. Tak co? Teda nevypadá moc jak Tony Hawk. Tak jo, dáte mi sakra nějaký bod? Na vylepšení čehosi? Konečně. Tak jo. Nová úroveň, ukaž to. A protože si podíváme, kolik nás, kolik teda máme těch úkolů. Jedna, dva, tři, šest, co? Kolik mám, jo, mám tolik? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ne, dva, čtyři, šest, jo, takže osm je minimum vlastně. A kolik tam vlastně toho zbývá? Takže co tady ještě neznáme? 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, jsme za polovinou tohohle svojí. A jdeme na novou mapu. Tu nejhorší. A jsme v polovině. Jsme za polovinou. Přesně v polovině asi. Blbosti tohle. Takže... Hey, hold on for a second, come here. Jak se mu říká česky? Loděnice. Jej.
No, tak můžeme začít rovnou tady. S tímhle. Aspoň něco. Třeba to bude jednoduchý. Na první pokus, ukaž. Hey, I just got this line, man. Let's see what you got. Ty vole. To vypadá strašně. To ukaž. Dobrý začátek. No. Ty vole, dobrý. Jej. No, tak to teda, a co by mohlo jít? Všku se probrat. Nic. Jej. Jak jsem to se udělal poprvé. Teď. Ty vole. Ještě, že tady to rychlé opakování. Takhle, ne? Tohle musíme... Tak. Tak. Strašný kraviny. To já potřebuju lepší rovnováhu. Ne? Takže... První grind. Tak, teď tak. Větší rychlost. This kid is sick, man. To je náhodné mačkání. A povedlo se. To už bych asi nezopakoval. Nevypadáš moc nadšeně, co? Já taky ne, tak jo. Let na nic, takže potřebujeme otočku. To samé dělá problém, myslím. Z nějakého důvodu. Tak jo, aspoň něco. Kombo je pryč. Ještě bychom mohli udělat jednu věc. Sakra, to uložený nebo ne? Trošku se podívám, co tady je. Oh, oh. Ty jo, a to má i odrazy ve vodě. To je teda extra věc. Asi musel být v té době úžasné. Wow, co je, přidáku? Hey, I need someone to gather up a bunch of rivets for the guys working on the barges. You look like just the man for the job. Those guys need those rivets ASAP. Vypadám jako pracovník? To bych teda pochyboval. Aha. Tak jo, tohle nemusím dělat v kombu, že ne? Dobrý. Sakra. Co děláš? Trošku odporuje zase jednou fyzikálním zákonům všecko. Jo, dobrý. To je nějaký rychlý. To mi líbí. Ne. Patrně. To je 20. Ježíš Krist. Se na ní nejde, ne? Až to vypadalo dobře. A jo, to jsou možná nějaké bonusové. Ne, bonusový čas není za to čakra bonusový čas. Vole. Takže to je v podstatě taky kombo, když ho můžu přerušit asi. Prdele. Ale co to bylo? Ty jsi idiot taky. Tak. Co to je? Hop. Musí se fakt nějak speciálně načasovat. Všecko. A. Ty vole, toho je tolik. Snad ani není možný. Tohle nebudem dělat teď. To je určitě nějaká speciální trasa, která by mohla fungovat. No, to je blbost. Kolik nám... No. Takže tu první část jsem skoro měl správně. Hned na začátku. Co musím... Přímo na... Tak to je. Co se sakra dělá? Takhle. Ale proč jsem to udělal na první pokus, a teď už to nejde. Teď. Teď. Ty vole, ono to jede. Ono to ještě jede. Ještě. Co? Jak tam sakra stihnout? Jo, kde to je všecko? To je blbost. Wow, Apple Post.
skvělý delay. Ještě jednou. Oh, dobrý. No ještě. Ještě. Zrychli. No a nakonec to budu muset udělat v jednom kombu, 100%. No, drží to zkažený. Hajzle. Tohle nebudem dělat. A mohli jsme udělat nějakou jinou map. Misi. Úkol. No tak. Hop. Ono zajít. No, tak nic. To vypadá jako, že to skáče samo, ale asi ne. Ty vole, jak jsem to udělal? Ještě chvilku. Ne. Tak, no tak ještě. No. A teď další. Co to sakra je? Prdele, jde sem. Hajzle. Ježišua. Ty vole, než se člověk dostane někam dál, ta všechno zapomene.
A ukáž, co tam je dál aspoň. Ty vole! Jak to, že to nebylo? Tady idiot tohle vymyslel. To je nemožný, co se zvedne. Třeba asi lepší statistiky. Rychlost. Teď. To byla blbost.
No tak to větší rychlost pohybu fakt pomohla trochu. A ten začátek. Dostal se přes ty všechny ty přes mezery mezi grindama. Člověk nikdy neví, na co se přichytne tím grindem. Sice to jako nebylo kombo, no. Netvářilo se to jako kombo, ale bylo to kombo v podstatě. Bylo to bez komba by to nešlo. Doufám, že už tady nebude nic těžšího. No, tak co? Jsme hudlali. Máme dva. Mám dost. Už vím, proč tuhle mapu všichni nesnáší. A nic. Tohle už nebudu hrát dneska. Už to hraju 2 hodiny, ale příště uděláme pár dalších úkolů tady. A pokusím se dostat na další mapu. Takže zatím díky za sledování. Neváhejte mi dát odběr, like nebo komentář. A uvidíme se v dalším díle. Takže zatím. Čau.